Inform. Zdravím vás, milí poslucháči a diváci. Pozrite sa a počúvate podcast Advokáti on Air. Moje meno je Gevorg Ajrumian a je tu so mnou marketingový špecialista Ondrej Vacha. Vítam ťa. Ahoj, teší mě. Ondrej, čo to znamená vlastne marketingový špecialista? Potrebujeme my, advokáti, marketingových špecialistov? Já jsem vlastně marketingový specialista, to znamená, jsem člověk, který má 20 let zkušeností v marketingu. V současné chvíli je to mix marketingového stratega a advisora. Jo, to znamená, že Čo znamená, že stratega? Já tvořím marketingové strategie pro firmy. To znamená, že vlastně dokážu vybudovat celou tu strategii, jak by ta firma měla působit navenek, jakým způsobem by měla vlastně fungovat od nějakého bodu A do bodu B, kam se chceme dostat. A zároveň jako advisor dokážu ty aktivity, které já si v té strategii vymyslím, tak dokážu odřídit, anebo můj tým je dokáže i odexekuovat. Takže môžeme povedať advokátom, zahoďte svoje ego, potrebujete stratega na marketing, áno? Dalo by se to tak říct. No, takže keď prídeme za tebou ako advokáti, povieme si, no Ondro, tak mohol by si nám trošku poradiť, ako to robiť. My vieme síce robiť stratégiu na súdne spory, ale nevieme stratégiu pre marketing, lebo ktorá advokátska kancelária vôbec robí marketing. Poviem prečo. My máme obmedzenia. Typu napríklad, že nemôžeme porovnávať reklamu, jak v Amerike, že ideš tam billboardy, najlepší poistný právnik. A ešte nie je advokát, iba právnik. Hej? Že takéto my nemôžeme robiť. Čo by si odporúčil nám, advokátom, alebo našemu povolaniu, kde vlastne máme obmedzenia na tú reklamu? Že ako by si to ty poňal v rámci tej stratégie? Jo, tenhle segment není rychloobrátkové zboží. Tady si člověk nevybírá prostě tričko, kde můžeš udělat impulzivní nákup a máš jakoby hotovo. Tady vytváříme vztah s tím budoucím klientem, to znamená, že tam musí být nějaká důvěra a ta se buduje postupně. A i ten rozhodovací proces jako takovej není prostě ze dne na den. To znamená, že ta celá strategie je postavená tak, aby si zaujal toho potenciálního klienta, vybudoval v něm tu důvěru a zároveň se mu připomínal na vybraných komunikačních kanálech, protože ten decision maker, kterýho ty potřebuješ zaujmout, může působit všude, může se koukat i na TikTok, může vidět Instagram, ale my primárně ho chceme zaujmout na LinkedInu, přes podcasty, přes vybraný média. A vlastně ta strategie ti dá vlastně nějaký ten vrtulníkový pohled toho, jak ta firma by měla marketingově komunikovat z nějakého bodu, kde jsme teď a kam se chceme dostat. Chápem to správne, že stratégia je v podstate nejaký plán a potom už to, ako to reálne, tá marketingová komunikácia je to, ako ten plán realizuješ? Jo, dalo by sa to tak říct. Lebo ja som napríklad to vôbec nerozumel tomu. Vôbec som tomu nerozumel. A potom mi raz niekto povedal, Georg, počkaj, ale že to stratégia je, ako keď ideš na vojnu, že máš nejaký akože bojový plán, ale to, že na ktorom fronte ako bojuješ, to už je marketingová komunikácia. Ale najprv musíš vedieť, že kde chceš čo robiť a to, ako to budeš robiť, už je otázka už na nejakých médií, ktoré využiješ na to. Mýlim sa, alebo... Jo, je to tak. Je rozdíl samozřejmě mezi marketingovou strategií a komunikační strategií. Mm-hmm. Spousta agentur dělá takovou tu vyčuranou věc. Oni ti nejdřív přijdou a řeknou, potřebujete marketingovou strategii, ty si koupíš marketingovou strategii a pak zjistíš, že v ní máš ten vrtulníkový pohled. Nemáš tam ty média, nemáš tam ty kanály, máš tam jako po povrchu ti jde jakoby ten styl komunikace. A oni přijdou a řeknou, no samozřejmě teď potřebuješ prostě ještě komunikační strategii, takže oni tě jakoby... Dobre, na čom je potom tá komunikačná stratégia? Že čo s ňou potom budem robiť? Ta komunikační už je jako mnohem větší detail. Ta marketingová je ten vrtulníkový pohled, když to ta komunikační už je ten větší detail. Ale já třeba dělám to, že já tady ty dvě strategie spojuju dohromady. Já za těch x let, který vlastně tady to dělám, za 10 let, co dělám marketingové strategie, jsem přišel na to, že ten klient to chce mít v tom jednom balíčku. On nebude platit za jednu, pak za druhou. Takže já dělám takový hybrid, kdy vlastně spojím marketingovou strategii a komunikační dohromady a já mu dám celé to řešení prostě v jednom dokumentu na stříbrném podnose. A keď dostanem teraz to riešenie, tak ako ho budem implementovať? Čo k tomu potrebujem? Že ako, predstav si, že my advokáti, niektorí advokáti nevedia ani elektronický podpis používať, že musíš to brať tak, ako, že sme dinosaury v tomto. Ale dostanem teraz ten materiál, už nejaké asi digitálnej podobe, už nie v tlačenej.
A čo si mám robiť? Že, akože, že mám ísť niekomu ukazovať, alebo si tu niekoho nájsť na ulici a že povedať, toto tu som dostal ako brožúru, teraz mi pomôcť to urobiť? Největší problém je, že spousta těch strategií, 90% strategií ti skončí někde v šuplíku. Pokud, když to vezmu na náš segment, tak pokud ta advokátní kancelář má nějaký svůj mikromarketingový tým, někdo má třeba 1-2 specialisty max. To nie je mikro, to je obrovský To je obrovský marketingový tým. tým. 1-2 špecialistov, to nepoznám advokátskú kanceláriu, ktorá by mala aspoň z môjho okruhu aspoň 2 špecialistov, možno 1. Tak těm se většinou ty věci dělat nechtějí a prostě to nějakým způsobem nenápadně skončí v šuplíku. Já dělám to, že vlastně na konci té strategie máš něco jako akční kroky, to next steps. A je tam třeba 10 vytyčených věcí, sesumarizovaných, co by se mělo po té strategii vlastně dít. To znamená, že máš tam jakoby jasný návod toho, co by si měl krok za krokem udělat po tom, co tu strategii dostaneš do ruky. A kto ju bude robiť? Vieš, akože, povedzme príklad. Povedzme, že Inforo prišlo za tebou, ty si urobil pre nás nejakú marketingovú stratégiu, teraz my sme super nadšení z toho. A kto nám to teraz urobí? Tak, pokud nemáš vlastní tým. No nemám, to nemyslím, že niekto by mal. Akože. Tak já mám, tím, že jsem samozřejmě jakoby marketingový advisor, tak za sebou mám ještě vlastní marketingovou agenturu. Tohle vyplynulo z několika let prostě dělání strategií, kdy já jsem odezdal strategii a klient přišel a řekl, tak, pojďte to s náma udělat. Tím pádem já jsem musel mít za sebou ten tým lidí, takže já jsem si ten tým postupně vybudoval. A objasni, že čo je ten tým ľudí, že čo vlastne ten človek z tej stratégie bude potrebovať? Aké role tam ešte vznikajú vlastne v tom týme? Každá ta strategie je samozřejmě trochu jiná a vyplývají z ní různé jako aktivity. Ale standardně já mám za sebou agenturu, kde vlastně každá ta marketingová role, na ní mám specialistu. To znamená, že pokud ti ve strategii vytyčím nějaký typ contentu, nějaký typ výkonu, úpravu webové stránky, SEO, UX a tak dále, tak na všechno, co já v té strategii vymyslím, tak mám zároveň specialistu, který je schopný to udělat. Ja to vnímam, ako keby si povedal, že prídeš napríklad za nami, za advokátskou kanceláriu a my ti povieme, tu máme špecialistu na sporovú agendu, tu máme špecialistu na registre, tu máme špecialistu na nesporovú agendu a ten sa tomu bude venovať. Ale ty vlastne potrebuješ všetkých. Hej, že u nás v segmente, keď máš sporovú agentu, nepotrebuješ riešiť obchodný register, čo pravím posťou. Keď máš nejakú kúpnu zmluvu na nehnuteľnosť, nepotrebuješ riešiť spor, lebo v podstate si kúpil nejakú nehnuteľnosť. Ale ty, čo mi hovoríš, tak vlastne tá stratégia dáva noty ako keby každej jednej tej osobe, ktorú ty máš v tíme, čo s tým má robiť. Tak. A na ako dlho sa taká stratégia vytvorí? Že ako dlho sa ju dokážeš používať? Ta strategie je nějaký univerzální dokument, který má podle mě životnost třeba 2,5, 3 roky. Pokud se u tebe nezmění něco velmi zásadního ve firmě, nezměníš směr podnikání nebo se prostě nezmění něco velmi radikálního. A po těch 2 letech by měl nastat nějaký refresh. To znamená, že se na ní podíváme znova a uděláme nějakou obnovu. Budou tam nový trendy, nové aktuality na trhu, nová konkurence, cokoliv, co se může změnit, updateovat, tak vlastně refreshneme v té strategii. Je to takový živý dokument, je to taková tvoje firemní bible, kterou prostě jednou za čas je potřeba otevřít a refreshovat. No tak keď sa vrátime k tomu príkladu, že povedzme pre Inforo, teraz by si urobil tú stratégiu a implementuješ ju, tak ako to my vlastne pocítime, že okrem toho, že zistíme, že vlastne ten tým ľudí niečo robí, že ten cieľ tej stratégie je zvýšiť, ja neviem, ziskovosť, alebo zvýšiť objem klientely, alebo nejakým pozicioning. Čo vlastne tá kancelária z tej stratégie dokáže vytlačiť von? Aby to bolo hmatateľné, že povieme, pozrite sa, vďaka tomuto týmu sme dosiahli toto. Vlastně ten cíl si dáváme na začátku. Já než vůbec začnu nějakou strategii tvořit, tak je, řekněme, několika hodinový workshop, kdy my si sedneme, nebo uděláme to online. Já ti pošlu na začátek třeba 30 otázek, které mě budou zajímat. Pak si o nich postupně promluvíme a vlastně já tam zjišťuju ty cíle. Někdo může mít za cíl, já nevím, expanzi do další země, někdo bude mít za cíl prostě zvednout obraty o 100%. Takže od toho cíle já se odpíchnu a vlastně na to šroubuju vlastně tu marketingovou strategii. Takže môžeme tak nejak prenesene povedať, že marketingová stratégia mi môže pomôcť k tomu, aby som znásobil svoje obraty. Hej? Že to je ako ten ukazovateľ, to meritko, že pred a po marketingovej stratégii a aplikácii tej marketingovej stratégie
vidím výsledok tomu napríklad, že mi vyšli nejaké obraty vyššie. Tak, přesně pokud bude cíl, chceme zvýšit obraty společnosti, chceme kvalitnější klienty z tohohle segmentu, tak vlastně celý to šroubujeme na ten tvůj cíl, který máš. A ako to, že všetky advokátske kancelárie to nemajú? Je to príde ako keby, že kyslík. Že bez tohto kyslíku existujeme už x rokov a stále tu nejakým spôsobom dýchame. No, ono to spousta firm nemá, nejenom kanceláře jakoby zaměřený na advokaci, ale co mě překvapuje, spousta e-shopů, spousta firm, i středně velkých firm ze 100 milionový obraty prostě nějakým záhadným způsobem občas funguje i bez té strategie. Oni tak nějak jako jedou, ale mohli by jet samozřejmě mnohem líp. A spousta firm to nemá, protože to berou jako zbytečný náklad. Vieš čo, ja som to pocitil v inom podnikaní, v inom segmente, že stále mi tu niekto podsúval nejakú formu marketingu, ale nikto nepovedal, že čo je komunikačný marketing a čo je stratégia marketingová a tak ďalej. A potom, keď sme to sami zažili, tak som zistil vlastne, že jak som mohol byť taký slepý a chodiť v tej slepote bez tohto, bez tej mapy, nazvem to tak. A potom, keď tá mapa vznikla, tak som zistil vlastne, že druhou úlohou, druhou prekážkou je realizácia tých samotných vecí, lebo to naráža na procesy, ktoré máš vo firme. Jo, já jsem to vždycky přirovnával, když říkal mi majitel firmy, my máme 100 milionový obraty a tak nějak jako jedem. Já říkám, bez strategie. Říkám, ano, když to přirovnám, tak vy jedete v autě, ale máte zavázaný oči. Takže chvilku jedeš, ale jednou prostě narazíš a může to hodně bolet. A otázka je, ako rýchlo ideš. Tak, jako rychle. Přesně tak. A pak je samozřejmě ta realizace té strategie jedna věc, ale pak je ta exekuce vlastně toho, nebo ta exekutiva vlastně celých těch úkonů. To je jakoby ta největší bolest, protože ta strategie se potom opravdu většina firmy prostě hodí do šuplíku a dělá, že oni neví. A nikdo jako nechce většinou dělat. A ja by som to nazval, že to je ako keby určitá forma, že investície, lebo zober si, že ty zainvestuješ do nejakého plánu, čiže akože predchádzaš nejakému zlyhaniu, lebo keď neplánuješ, tak plánuješ zlyhanie. A teraz je už len na tebe, ako veľmi dôsledný a disciplinovaný si v plnení toho plánu. Tak. A ty chceš povedať, že vlastne keď to nedokážeš sám robiť, tak tu máš tým ľudí, ktorí to dokáže za tých človeka robiť, ale potrebuješ nejakého styčného dôstojníka na strane tej advokátskej kancelárie, ktorý to musí komunikovať? Že kto si zoberie tú rolu, že bude komunikovať s tvojim tímom a ešte to aj vlastne doručovať, lebo asi tam bude prebiehať nejaké doručovanie, buď materiálov, kontentu, alebo neviem čo všetko možného. To by si mohol nejak nastíniť. Jo, přesně tak. Já tu strategii beru jako základní stavební kámen. Když fungovala Bible normálně v náboženství, tak tohle by měla být tvoje firemní Bible. Hej. A spousta lidí tu Bibli prostě nemá, anebo je prostě zavřená v tom šuplíku. A ideálně je, bohužel, nebo bohu dík, vždycky potřeba aspoň jeden nějaký styčný důstojník na straně toho klienta, tím pádem ty advokátní kanceláře, který s náma bude v kontaktu. Já se vždycky snažím, ty projekty vedu, když tu strategii dělám, tak zároveň chci mít nad tím dohled. Aby opravdu ty cíle, které jsme si dali na začátku, byly splněny a já jsem si mohl stát za tou prací, že opravdu ta strategie fungovala. To znamená, že já se snažím tě odbourat od co nejvíce jakoby úkolů, který ti žerou čas, aby se věnoval tomu, co potřebuješ. Ale zároveň je tam občas prostě potřeba nějaký feedback na straně toho klienta, ale snažím se tě odprosit o co nejvíce nějaký administrativy a dalších věcí. Teraz mi nahral, lebo ja som vždy uvažoval nad tým, že mám aj iné projekty, že či by som si nemal nájsť niekoho interného, nejakú osobu, lebo už to porovnávaš ako s nákladmi, vieš, že iné je platiť externistu, iné platiť človeka, ale že ten interný človek by bol ten komunikačný kanál, ktorý by zabezpečoval, napríklad by to sedel u mňa v kancelárii a bol by osobou, ktorá by riešila marketing pre všetky segmenty služieb, ktoré robíme, všetky naše biznisy a možno pre niektorých klientov. Vieš, že akože, že taký styčný dôstojník, lebo keď to má robiť ten advokát, akože napríklad, že SZČO, alebo začínajúci advokát, tak vlastne okrem toho, že je advokátom, sám sebe koncipientom, lebo potrebuje 3 roky, by mal koncipienta, sám sebe študentom, účtovníkom a neviem všetko možným, tak ešte k tomu sa má stať marketingovým špecialistom na content a čokoľvek iné, že som rozmýšľal, že mať jednu osobu, ktorá by bola v tomto napríklad nejakým spôsobom vzdelaná a bola by mentorovaná, koučovaná tou agentúrou v tom, aby tá stratégia nezapadla prachom. Tak. Že musíš mať nejakého dôstojníka, ktorý sa tomu venuje. Tak, já nechci, abys to dělal ty, protože tvůj čas je drahej a ty bys se měl věnovat vlastně něčemu úplně jinému.
Takže pokud si tam dáš přesně někoho interního, kdo ti řeší třeba i vícero projektů, aby ho řádně vytěžil, tak mým cílem bude ho dávat mu co nejjednodušší rozhodování, edukovat ho v tom segmentu, tím pádem třeba i vzdělávat a ideálně i tak ho odprostit od co nejvíce jako věcí, protože já vím, že pokud na něj navalím spoustu věcí, tak je stejně nevyřeší, to většinou jakoby se snažím řešit já. Ako by si tú pozíciu nazval? Lebo ja som tak furt uvažoval, že čo to bude? Nejaký marketingový špecialista a čo všetko mám vedieť? Aké má kompetence mať, aké má dovednosti? Že to je až také, že má to byť človek na všetko a pritom na nič? No, může to být nějaký middle manager, nebo ten člověk musí mít aspoň pár let zkušeností z marketingu, aby když na něj vysypu nějaký pojmy, tak aby jako tušil, o co se jedná. Takže určitě nějak třeba 2-3 roky by určitě jako by nějakou zkušenost. Nejaký juniorný by si mohol začať. Klidně to může být junior. No lebo ja som sa stretol u jednoho klienta, keď sme to riešili, tieto veci, on ma zavolal k sebe do biznisu, aby som videl ten insight a mohli na to nastaviť tú právnu stránku veci a tam sme aj komunikovali tie marketingové veci, ako môžu odznieť, ako nemôžu odznieť, lebo mal to nejaký právny dosah. A tá marketingovka povedala tomu klientovi, že počujete, že my vás to naučíme, vášho interného človeka to naučíme robiť a v jednom momente ten váš interný človek by mal vedieť sám chodiť. Nazvime to ako dieťa, keď sa naučí chodiť. Ale potom, keď nechali toho človeka samého, tak ten výsledok bol, že 20-30%, lebo zrazu nemal ten tým, ktorý by ho od toho sa mohol učiť. Jo. Že nie je to len o tom, že najať asi toho juniora, ale dať tomu, investovať do toho juniora čas tej agentúry, aby ho mohli vypracovať na nejakú úroveň. A čo nevie on robiť, asi posunúť stále robiť nejakým tým externistom, ktorí sú na to špecialisti. Jo. No, je to tak, ten jeden člověk nemůže zastat všechny role, takže je určitě dobrý, aby si z něj udělal nějakou takovou tu spojku mezi tím expertním týmem, který mám třeba já a tebou. A ty budeš mít prostě jednoduché rozhodování ano, ne a seber ti to, já nevím, 1-2 měsíčně, takže to ten člověk by měl být na nějaký bázi třeba 5-10 hodin jako týdně k dispozici a řešili bychom ty věci a zároveň ho i můžeme jako edukovat v těch věcech. Samozřejmě půjde po povrchu v nějakých jako věcech, ale nechceme po něm, aby do detailu znal UX a pak nastavoval performance a další věci, takže jako... Určite taký middleman, hej, že ako keby že doručovateľ niektorých tých vecí, ale nie sám aj vykonávateľ. Tak, přesně tak. No a keď by sme išli do takého detailu, tak máme tu marketingovú stratégiu a teraz prvým akčným krokom pre nejakú advokátsku kanceláriu by bolo čo podľa teba ako prvé? Že čo je taká najviac zanedbávaná oblasť v advokácii? Ja mám nejaké tušenie, ale nechám to na teba. Já si myslím, že to bude web. Áno, trafil si sa. Ale ja mám tam si ušetky, lebo niektorí kolegovia majú že vlastné domény a keď si klikneš na doménu, tak nemajú web. Jo, no, to ještě lepší. Ale že vôbec, že akože e-mail už majú, vieš, že vlastný nie Gmail, aby to znelo ako nejakým spôsobom, ale keď klikneš na není stránka. Nic se neděje. Vôbec stránka není tam. To jsem viděl u nějakých marketingových specialistů, to jsem si říkal, pane, že to je ještě horší. Ale je to většinou web a je to nějaký projev jako směrem ven jakoby k těm budoucím klientům. To znamená, ten web je verze 1 a pak je to verze 2 a to jsou nějaké jako materiály, které jdou ven. Ať už je to profil na sociálních sítích, kvalita různých výstupů, videí, bannerů a tak dále. To jsou většinou jako ty největší bolístky, které mají. Ja ti poviem úprimne, že my keď sme zakladali Inforo, tak ja som mal šťastie, lebo brat má software house a dohodli sme sa s ním, že nám urobia web stránku. V tom čase tá web stránka bola extrémne moderná. Lebo v podstate to bolo roky 2017-2018, stránka v hodnote za 7,5 tisíca eur, hej, ako keby, že toho času, čo tam tí chalani do toho investovali. Samozrejme, my sme to mali za nejaký barter, ale tá stránka bola tak robustná a tak vhodná v tom danom čase, že ja som ju nedokázal spravovať. Že tie všetky funkcionality, ktoré mala, že mňa tak vyťažovali, že som to nechal tak. A sú tam veci, že z roku možno 2020, hej, a tak ďalej. Ale mal som tu fotografa a my sme riešili, že čo potrebuje vlastne advokátska kancelária, alebo advokát, keď začína. Že potrebuje naozaj nejaké tie fotky, ktoré ho reprezentujú. A teraz keď povieme, že dobre, že máš tie fotky, tak ty ako marketingový stratég by si povedal, dobre, ako druhú vec, fotky do vizitky, hej, ako do e-mailovej vizitky, tak druhú vec potrebuješ ten web. A čo ešte ďalšie by také nejaké 2-3 veci, ktoré určite ako must musí byť, keď začínam napríklad svoj biznis, lebo nás sledujú aj koncipienti, aj študenti, aj laická verejnosť. Že otváram biznis, otváram podnikanie, toto musím mať na začiatok, aby som sa mohol rozbehnúť. Jo, takže ten web
jsme si řekli, to víme. Dneska díky bohu je všechno, je miliarda šablon, je miliarda předkodovaných řešení, takže už to není věc, která tě bude stát 7,5 tisíce, ale může tě stát 750 euro. Jo, když to hodně jako přeženu. Ale jak si to urobíš, že niekto povie, že zoberieš šablónový web a to si mám akože sám vyklikať? No pokud máš čas a trpělivost, ale daj se samozřejmě najmout přesně specialisti a tomu člověku, který ty weby dělá, to zabere 2 dny, den, 2. Pokud nechystáš velký robustní web, ale na nějakou jako menší advokátní kancelář, kde máš podstránky typu o nás, filozofie, tým, kontakt, tak vlastně ti to stačí. Jo, a toto je věc, která se dá naklikat dneska i za den. Dobre, a k čomu má tá stránka vlastne slúžiť? Vieš, že ja som sa raz pýtal jedného koncipienta, že počkaj, že keď sa staneš advokátom, že teraz akože, jak si budeš zahrňať tých klientov? On, že budem to riešiť, až keď budem advokátom. A teraz akože sa postavíš von na ulicu s tým diplomom, že sa stal advokátom a budeš všetkým hlásať, že si advokát a všetci začnú za tebou chodiť akože za robotov, že jak to dáš do praxe, jak sa zviditeľníš? Tak, ten web je vlastně taková ta virtuální vizitka, to místo, kam chceme ty lidi dostat, ale musíme je tam dostat. To znamená, že my si musíme založit přesně kanály na sociálních sítích, na vybraných sociálních sítích. Nebudeme skákat na TikToku ani další věci. Fakt? Můžeme, ale nejsem si jistý tím výstupem. To znamená, že my si musíme definovat ty komunikační kanály, kde chceme být vidět, kde je ta naše cílová skupina a tam být. To znamená, krok 2 je založení nějakých sociálních sítí, příprava nějakého PR, protože to PR je taky důležitý, a vlastně vytvoření nějakého prvotního kontentu jako takového. To jsou takový ty, řekněme, low-costovější řešení na začátek. Pak pokud to vezmeme o level vejš, tak už samozřejmě je možnost připravit nějaký profesionální video edit, videa, reelsy, podcasty. To už jsou věci, které třeba už nějakou korunu taky stojí, ale to jsou věci, které z long termu pak budou budovat nějakou tu důvěru. Tak teraz, čo si povedal, to znamená, že tak na 50% budeš advokátom, na 50% budeš marketérom, že, a ešte k tomu nemáš ani asistentku, ani študenta, ani koncipienta, lebo si ešte ani nezarobil. Tak, pokud jsi sám a máš málo financí, tak to jde pomalu a bolí to. A keď si už etablovaná advokátska kancelária, ktorá proste má nejakú klientelu. Celé to vzniklo na tej osobnosti toho zakladateľa, ja to nazvem tradovanie, hej, že z úst do úst sa dostala informácia o tom, že tento advokát mi pomohol a tak ďalej. Tak a tie nemajú tú stratégiu a nemajú ten marketingový kanál, tak ako to, že dokážu stále prežiť? Chápeš, že stále tu žijeme nejakým spôsobom, ale netušíme o tom, že nesprávným, alebo minimálně vydýcháváme ten kyslík. Tak, jsou to samozřejmě nějaké tvoje sociální vazby a kontakty, které vlastně ti pomáhají budovat vlastně ten biznis. Pak to může být nějaký USP, vlastně Unique Selling Point, něco speciálního, v čem ty jsi dobrý, díky čemu si tě lidi třeba prostě nějakým způsobem najdou. A jak ty identifikuješ ten Unique Selling Point? Akože to, čo je na mne odlišné oproti ostatným? Jo, to vlastně, nad tím uvažuješ. Tak. Ono to vyplyne vlastně z toho prvotního dotazníku, kdy my se o spoustě věcech bavíme. A ty mi, aniž by si třeba i věděl, tak mi prozradíš spoustu věcí, v čem jsi dobrý, v čem si myslíš, že by to mohlo být lepší. A já si dokážu spoustu věcí zjistit a dokážu z tady toho celého mixu, který já si dávám dohromady, tak vydefinuju vlastně ty USP. Takže nezačínam od nuly. Mám nejakú hodnotu, ktorú potrebujem niekde ďalej, ako keby, že predať. Tak, ty máš komunikovat. Ty máš výhodu toho, že nejseš na startovní čáře. Ty už si jakoby dávno ty už si vyběhl a potřebuješ jenom vylepšovat ty věci. To znamená, že pokud bych to přirovnal k té metafoře běžce, tak jsme ti vytyčili trať, strategii, dáme ti nový tenisky, aby se ti běhalo a dáme ti větrák dozad, aby to běželo rychlejc. Tak to je super, sa mi páči. Začudujem, že keď som začínal s advokátskou kanceláriou, nebola tá téma o marketingovej stratégii taká, jak to povedať, že etablovaná. Jo. Ja dokonca ani pojem marketing som nechápal, kým mi nikto nevysvetlil, že to je market ako trh a ing ako sloveso, že vytváranie trhu. Že marketing není, že škaredé slovo, je to proste vytváranie trhu a poptávky a dopytu. A teraz tí advokáti a všetci, čo proste sa venujú advokácii a tak ďalej, my máme taký výhodu v tom, že vlastne ľudia majú vždy problém.
Ja keď niekto mi povie, že čo budeš robiť, hovorím, ja som to hovoril na borde, že počkam si na pondelok. Ľudia sa zobudia a nejaké problémy sa objavia, hej, že akože, a riešime tie problémy. A ako vlastne nebyť závislý na takejto, ako keby, že predpovedi počasia, nazvem to tak. Tenhle segment má výhodu toho, že ty problémy vždycky budou a vždycky přijdou. A ty lidi, když už mají ten problém, tak si tě dokážou najít. Ať už přes web, přes sociální vazby, přes nějaký kontakty. Ale samozřejmě je lepší těm problémům předcházet, tím pádem je lepší třeba i pro tebe, nebo v našem případě, se stát nějakým mentorem, ambasadorem nebo nějakou ochranou rukou třeba v té společnosti a definovat a nastavovat spíš tu strategii a předcházet těm problémům, než je hasit. Takže robiť nejakú osvetu. Tak. Lebo teraz si povedal to, prečo vôbec tieto podcasty vznikli. Oni vznikli kvôli tomu, aby sme my robili, že osvetu pre laickú verejnosť, potom sme zistili, že vlastne nepočúva nás len laická verejnosť, ale aj profesionáli, advokáti z tejto oblasti, koncipienti, študenti, ktorí sa možno chcú inšpirovať tomu, ako to robiť. Takže mohli by sme to uzavrieť tým, že keď začínam, alebo keď už som začal a už som na nejakej etape toho svojho podnikania, tak potrebujem tú marketingovú stratégiu, lebo mi to ukazuje nejaký cieľ, do ktorému chcem dospieť. A ty v tom dokážeš pomôcť. Vlastne si ako taký tréner, ktorý pomáha v tom dostať tomu cieľu. Tak. Tu strategii, ať se to někomu líbí nebo ne, tak většina firm, který opravdu chtějí růst, nechtějí stagnovat, tak tu strategii potřebují. Je to jako, když stavíš barák, tak taky potřebuješ plánek k tomu baráku, nezačneš hnedka stavět cihly. Ta strategie je prostě ten stavební kámen, který tě má posunout o ty levely vejš. Ja to poviem tak, že ak nechcete stagnovať, lebo stagnácia je istý pokles, tak potrebujete marketingovú stratégiu, potrebujete marketingovú komunikáciu, lebo potrebujete proste tvoriť ten dopyt a poptávku po vašich službách. Tak, přesně tak. Ďakujem ti, že si bol mojím hosťom. Díky moc.